Takže zdravím lidi, vítám vás u nového videa. Dneska jedeme na poslední zápas Zbrojovky Brno. Postupují do první české ligy a dneska bude předávání pohárů, prostě oslavy titulu a postupuje se do první ligy. Takže vám semka hodím záběry, všechno, takže se dneska to video bude nabitý, takže se máte na co těšit. Pokud se vám takové videa líbí, nechte koment, like a odběr a vidíme se na cestě na stadion, takže zatím čus. A ještě jsem zapomněl říct, omlouvám se, Zbrojovka dneska hraje proti Českým Budějovicím. Bude tam fanzóna, tady toto, pokud se tam dostanu, budu se snažit vám tam taky něco natočit, takže teď opravdu se vidíme na cestě na stadion, takže zatím čest. Tady se postupně blížíme hezky ke stadionu a ještě chci informovat, že jsem nenatočil všechny góly, nešlo to hnedka natočit, natočil jsem aspoň jeden gól, takže se máte aspoň těšit na jeden gól, co jsem stihl. Tady hráči Českých Budějovic udělali, jak to říct, takovou bránu tím, že Zbrojovka postupuje do první ligy, prostě cestu na začátku zápasu a pak je tam i na konci, jak střídá kapitán Hoffman, takže se koukejte a uvidíte sami. No, ale jako fakt jako strašně výborný. To tak, nebylo 15 a žádný nebyli. Nic, jsme mohli, jsme neměli peníze u sebe. Jsme nemohli zavolat ani z pevné linky, jsme nemohli zavolat, ale začali plán projekt. Jsme to fakt udělali tak, že jsme čerstvej botec, dá se to pochopit, že se ještě roztřesený. No, sorry.
My jsme jim v borci ukradli golmana, že jejich jednička je jedna zelenina. Ten, co proti nám chytal před půl rokem. Ten koriandr, ten můžeme znát. Naběhl koukal pičo, hodili světlicu tam, Borec to hodil zpátky, vole, hodili jim to do vlajky, pičo, spálili vlajky. A už to bylo. Tady už zbrojovka bude zvedat pohár. Nemůžu vám tam dát zvuk, protože bych kopíroval písničku, takže vám to musím udělat takhle. A děkuju, že na tohle video jste se koukali semka. Na mém TikToku stále probíhá soutěž, takže naběhněte i na TikTok a užijete. Zatím se mějte.